Čau, lidi, tady je Tatínek a Barunka. Ahoj! A my vás vítáme z krásného nového fashionu. Pojďte si, jak je to tady nádherný. Úplně je to tady předělaný, tyjo. Wow, no nic, my jsme zvědaví, co tam bude. Mělo by tam přibýt asi hodně nových věcí, protože se nám blíží Halloweeneček. Budeme rádi za nějakých, já nevím, zkuste 800 lajků po delší době na fashion. No fakt luxus tady. Ale bych normálně chodil na diskotéky. Tak my se tady počkáme a uvidíme. Wow! No a my se dneska budeme oblíkat podle co tam napsanýho. Moje temná strana, takže asi nějak tajemně. A nevím, kdo bude začínat. Barunka nebo já? Asi já. Tak Barunka bude začínat. Lidi, jinak když tak, kdybyste chtěli, abychom se třeba zase oblíkli za nějakou strašidelnou postavu, který je to úplně nový, takový mi přijde, tak nám klidně to napište do komentáře, co se máme oblíknout. No, my budeme rádi určitě za nějakých, já nevím, zkusíme 800 lajků na fashion. No a Barunka se jde teda oblíkat. Tak se zda, co vybere. Já nemůžu temná najít strana, něco temného. Jo, tady je to úplně nový, já nemůžu najít jako něco jako takový. Tak se oblíkni, jak chceš. Tam byly hvězdy, ta kočka, wow. Mňau, mňau. Tak to je hodně, ukáž. Jo. To je hodně mega dobrá. Tohle je dobrý na to. Ještě tenhle džínek tomu černý, protože je jako takový. Ještě nějak. Tady je to fakt celý předělaný, mi přijde. Veď? Tyjo, tady jsou i možná nový ty. Ale vůbec jako ne, olala. Dáš nějakou ďábelskou? O, ta kočka je hustá, lidi, co? Lidi, like pro kočku, a kdo máte kočku, tak to napište určitě do komentářů, protože kočky jsou nejlepší. Takže napište psy, jo. Psy. Jaký strašidelný účes samotrvá. Jsi nějaký, jsem třeba dlouhý. O, tak to je hodně ďábelský. To je hodně ďábelský. Jsi holka nebo kluk? Jsi možná kluk, ne? Ne, holka. Holka? Akorát to nemáš zašel. Jo, tak to zase vypadá hodně. To bych normálně, kdyby jsi byla čarodejnice, kdyby byly. To už je skoro jak na Halloween. Mohli bychom nějaký halloweenský téma. Duka? Duka? Oh, já tam může vejít takováhle. Oh, takováhle hubená, strašidelná holka. A co dál, jako? Ještě, koukni tam do černých křídel, ne? Jestli nemáš třeba černý křídla. Je tady to asi stejný. Nejmají jenom hněďácký. Ale protože mám černý, A nebo si tam dej, co chceš, ta nemusí dát křídla. Nedaj. Wow, tady jsou nějaký nový diamantový. Já bych potřebovala nějaký rohy. Rohy? Tak to děj do čelenek, jestli nebo v čelenkách. Ježíš, tohle ty zelený jsou taky ostrý. Zkus ty zelený, tyhle. Jaký? Tyhle ty tady, ty obrovský. Já nemůžu. Tadyhle. Já je nemůžu najít. Tadyhle jsou zelený. Ukáž. Ne. Tyjo, lidi. Vypadáme jak hrozný luční motýlek. Mně se to líbí teda. Co? Já bych si tam měli určitě nechat. Tak jo, to bylo fakt dobrý. Hodilo se nám to k tomu. Lidi, napište, že se to určitě hodilo, že jo? Potřebujeme rohy. Já myslím, že tadyhle jsou nějaký barevný. A nebo tady jsou kulatý. Ty fialový nebo ty černý. Ty černý zkus. Ty s tím zlatým. Jo? Nebo tyhle, jak chceš? No ty asi, já nevím, tady nemají moc dobrý rohy. Tyhle by byly k tomu dobrý. Ne, ty černý asi. No tak zkus, máš ještě hodně sekund. Je to ještě pak tyhle. A nebo tamhle ještě ty černý, co tam jsou, tyhle ty. Tyhle ty mega velký úplně. Vy možná. Tak zkus ještě tyhle, máme čas, ještě máme 50 sekund. Některý budou nejlepší. Don. Nejsem moc vidět, teď. Tady je nějaká holka, která vypadá skoro stejně jak my, jsem si všiml teď. Don. Asi tyhle vyhrály. Tyhle ty si jdeš? A co ty sluchátka? Ne. To ne. To ať je to vidět. Sluchátka by nebyly v těch vlasech moc vidět. A nejde tam dát ty křídla. Asi už ne. Ty motýlí, ty by byly fakt dobrý. Ne. Ty by byli dobrý lidi, co? Já to vím, že tam byste chtěli motýlí křídla. Tak kuka, hotovo? Tak kuka, jak Barunka vypadá. Takže takhle vypadá ďábelská Barunka, wow. Mňau, ta kočička tam, koukněte. Mňau, dej mi pac. Proto mám i tohle. Tak, 2 sekundy. A jsem na to zvědav. Ještě si tam budeš chodit pomalu. Pak to jsem si i na to vybral. Wow! Co to je, sakra? Úplně nový les? A přitom mám i brýle. Tak to je hustý módní molo. Ono asi už je, jak se blíží Halloween, a tak? Nočko, I like you clothes. Thank you, nevím, kdo to je, ale thank you. Ahoj, poroto. Zdravíme poroťáky. Hele, už jde? Tak jdeme hlasovat. Wow, lízátkový křídla. Tohle není moc jako. Moc se těším, až budu se oblíkat já. Tohle není moc jako diabelský. Tak, 2 hvězdičky. Jako já chci podle tématu, ale tohle je jako chutný. No tak to může být, že se třeba bojí lízátek, že? Jsme my. Tak, ahoj. Juuu. Hustě. To mi se hrozně líbí, tohle molo. Tak, to se zvědav, kolik dostaneme. Co dá? To je tak... O, to si vzala ty zakulacený. No, to byla, jak tam byla stejný. Ta nevypadá zle. Já bych dal 4 možná, nebo 5, co? Radši si nechám dát. 3, Barunka chce vyhrát, co? Ne, mě to nevadí, když nevyhraju, já jenom si nechávám dát. Necháme si tam rezervičku, jak Barča říká. Uka. No, ta není moc taková strašidelná, ale docela se jí to povedlo. Líbí se mi, jak to má, jak má sladěný tu duhu, no, s tím unicornem. Bude taková unicornová celá, pěkně. Ale tohle molo je fakt hustý, lidi, fakt hustý. Hodně dobrý. Tak, pozor, další blázínek. A co to má v ruce? To méďu. Uj, méďu. No, pane bože, proč to má? Tak, medvídek. To nemůžete najít něco černýho. Ale to nemusí být černý. Já vím, to má být jako temná jako, strana. Ne, jako strašidelný, že to má být, ale ne takhle výzá. Tak, and the winner is, and the Oscar goes to... Wow! Barunka dobrá vyhrála. Ta holka je 3. a tato je pěkně. Wow. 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 GG. Píšeme taky GG jako good game. GG. Tak. Ono nás tady bylo asi 5,5, koukám. Jo, já si jdu prohlídnout tady to nový lobíčko. Ahoj, zdravíme tě, ahoj. Někdo je tady z Čeko Republiko. A dostali jste New Rank Top Modelka jsme. Už nočko je Top Modelka. To je pěkné. Haha. Ty jsi amatér modelka a my jsme už top modelka. No nic, počkáme chvilku, až bude losování. Protože tady to lobíčko tak malý. Halo? Halo? Mně se líbilo, jak jsme mohli třeba chodit na ten bar, jo. No tady už rovnou asi vyjdeme. Co? Halo? Halo? A tady je to. Oh my, tak tohle, to je nádhera. Wow, nový fashion, nový sedátka, dobrý den, jak se tady sedí krásně, já si jdu na nový bar. Wow, olala fashion, pěkně, moc hezky to předělal, nebo předělala, nevím, kdo to prostě dělají, ty tvůrci, ale luxus. Zkus se podívat tam nahoru, tam byly schody nahoru. Jsme tady. Tak je to tady lidi, teďka jde pan Tatínek, no, a jsem top modelka. A? Já nevidím téma, halo, ježiš lidi, já nevidím téma. Proč se nám neobjevilo téma? Halo, kde je téma? Top modelka už nepotřebuje téma. Asi ne, lidi, já nevím, jaký je téma, my jsme sem asi vlezli nějak. Tady i pár lidí se zaseklo a nevím, jestli to vůbec hrajem. Jde mi vůbec se oblíknout? Tak já se asi budu opičit po někomu. To já lidi ne... To se v černou tato. Kdyby jsme zkusili být kluk, všichni se tady oblíkají jako dívky. Wow, já jsem si tady prohlídnem, co tady nového. Ach jo, no je to kouslí určitě, lidi, já... Protože tady koukejte, 2 tady stojí. No se jim to zakouslo, to je škoda. No nic, to se podívá tady do klučičího království. Ty, tohle je tady velký. Ty jo. Tak to asi nechci, ale na sebe. Vypadá to fakt dobře, ale tohle fakt nechci. Já si vyberu něco cool úplně, něco mega cool. Wow, backpack. Spring is here. Ty, vánsky. Že bychom se dali vánsky? Wow. Vypadá dobře, Baru, nebo ne? Čau, proč máš tu korunu? Já nevím, jaký je téma prostě, ahoj, jaký je téma? Jaký je téma, mi řekni, jaký je téma? Jaký téma? Napiš to, kluku, ale to napiš. Jsem zatím zhodil na sebe nějaký háro. Ach jo, lidi, to je pěkně nefér, já prostě nevidím. Je to? O, pane, no jak jste krásný. Lidi, a vyhrávají jedině křídla. Ahoj, velký čau. Co já mám za ksichtík? Já mám nějaký obyčejný. Si dám nějaký hezký jakoby ksichtík. Lidi, a jedině, jak to říkám já, křídla. Jsem kočičáček? Nebo si dáme drsne? Hele. Ty kráso! Baru, ty to až nemluvíš. Je teď tam ještě barunka? Já nevidím ani, kolik mi zbývá času, že jo? Protože já tady nejsou dneska ty zelený křídla. Jo, tadyhle jsou. Jo, tadyhle jsou. Tadyhle jsou. Lidi, tak já myslím, že tyhle ty modely se nám s barunkou dost povedly. Samozřejmě já mám hezčí, že jo? Pojďte se. No, takhle já myslím, že bych mohl být aspoň druhý s tímhle modelem. No, uvidíme. Uvidíme. Ty jsi zlá, nebuď na mě zlá, no nic. Já tady nevidím ani čas, který zbývá, tak my se tady chvilku počkáme. To je pan, no jako motýlek. Jako motýlek. To jsou ostatní. Tak lidi, je to tady, slyšel jsem pískrutí zvonečku. No, jdeme na normální molo, balunka měla předtím lepší to molíčko, to se mi líbilo. Tak uvidíme lidi, držte mi palce, protože vůbec nevím, co bylo za téma. Barunka se tady celou dobu jen směje. Ahoj, poroto. Dobrý den. Zdravíme vás tady. Asi nějaký čarovný bylo téma, koukám. No tak to bych se možná mohl trefit. To jsem já? Ne, to já nejsem já. Já tady nemám ani hlasování, lidi, koukejte. To je celý buglí. Tady asi nějakou hvězdičku jsem zmáčkl. Tady bych dal 3 hvězdičky, kdyby to šlo, jo. Lidi, já nemůžu hlasovat, to sami vidíte, tady prostě nemám to tady. To je? To jsem já! Ahoj! Ahoj, čau lidi, jak se máte, tady je pan Tudo. A pojď, Tudu! Dobré, já myslím, že to zaslouží si tak 3 hvězdy aspoň. Teda jestli ty lidi tam taky nemají to hlasování, tak asi nedostane jim nikdo žádnou hvězdu, takže to bude dost napínavý. No, tak tohle se třeba ani neoblík, že jo, protože ten tam byl zaseklej. Veď Baru. Tak tam by měl být ještě jeden naháč, veď? Protože tam byly 2, jestli si dobře pamatuju, zaseklý. Tahle to vyhraje, si myslím. Ty bych dal tady 4, tak 4 hvězdy. Která je divně popálená, se mi nelíbí. To nehodí to opálení, měla být o něco světlejší. To bylo určitě nějaký módní. Třetí bych mohl být. Protože tady jsou ty 2 hezký holky a pak ten jsem já jedinej oblečenej asi. Teď Varu. Nemůžu, protože to má. No! Cože? Jak se tohle mohlo povést? Takže dneska souboj s Barunkou dopadl tak, že je to remízička. Jo. Barunka tomu sice nevěří, nemluvila celou dobu, ale já jsem si věřil. Paráda, paráda lidi, krásně to vyšlo. Tak jo, my moc děkujeme, že jste se dívali a my se uvidíme zase u dalšího fashionu. Zdravíme všechny, do videíčka, čau.